pane, nemáte náhodou problém se zády? To ne, ale mám problém s plotínkou. A jo, tak... tak jen mám problém s trou. A já se můžu jít jíba vysrať, lebo... Takhle jdeme vybrat nějaký kolo. Toto, Kajo. Sajdus lidi, zdravím vás, my jsme Pimps a dneska máme další díl Uhádni cenu a kupím ti to. V minulém díle jsem dostal krásný tenisky, který právě teďka ještě probíhá soutěž u nás na Hero Hero, to nás neodebírá, dělá špatně a dole v popisku se dole v popisku vydám až Hero Hero, už nás tam 50, takže let's go. Yes, jdeme si pro ten 1000 a hlavně chceme s vámi tvořit další videa. Každopádně jdeme se střihnout a kdo z nás vyhraje, tak ten druhý musí dneska kupovat věci v Decathlonu. Ale ještě předtím, než začneme, dole máš červený tlačítko a zvoneček, dej tam like a odběr, děkujeme moc, že sledujete tuhle sérii, nás to mega baví. A můžeme si teda střihnout, kdo nakupuje a kdo platí. Fight! Kámen, nožký, papír, teď. Třikrát? Jo, třikrát. Bacha na třech. Třikrát, ale jednou, vole, to dělají amatéři. Kámen, nožký, papír, teď. To už nemusím ani rádej. Jdeme. Víš co? A já zase hádám a ty platíš. Ale víš co? Ty jsi úplně jebnutý na ty ceny a vůbec nevíš to, kolik stojí. Každopádně, guys, jednoduchý pravidla, kdo ještě nechápe. Máme tady hru, která se jmenuje Uhádni cenu a kupím ti to. Když uhádne cenu, já mu to koupím. Můžu hádat jenom 20 produktů, což znamená, že pokud neuhádnu z 20 produktů ani jeden, tak jdu s prázdnou, ale když uhádnu třeba pár produktů, tak se je beru. Takže prostě mám 20 pokusů. Pojďme na to, jdeme nakupovat. Vzpomínky na léto, Decathlon a Carlota. Těším se už na léto, když budeme dělat zase přežívačky. Tak co vybíráte, šefe? A já bych začal snowboardem nebo lyžovat. Protože lyžovat ani snowboardovat neumíš. Neumím jedno, ale chci to. Budeš mi ukazovat ty. Nechám to na tebe, tam výběr. Takže 20 produktů mi ukážeš ty a vždycky zakrýš cenu, protože tady jsou vidět ceny, víš co. Rozumím, rozumím, pane. A co bys chtěl? Ty chceš lyže? Mareš, že lyžovat neumíš. To je jedno, ale musím se nějak naučit, nebo já to mám věci první na bubech, abych se naučil lyžovat. Koupíme VR-ko. Hele, dám si taky obrouka do hlavy. Vždycky ti budu vybírat nejlevnější. A ne, vždycky mi budu vybírat nejdražší. Jenom říkám. Když dělám tyhle ty. Pojď. 4. Jsi magor? Vyberu ti ty levnější, to je hráč. Brouka do hlavy, vole. Takže první produkt nic. Chceš lyže nebo snowboard? Snowboard. Ty vole, tak jo. A nekoukej. A ten je docela hezký. Tady tento peček. Čali to, pojď. Koukni, jak se to jmenuje. Hej, Mareš, jak na tom jezdil Tony Hawk, ne? Když se učil snowboardovat. Tony Hawk. Je ve slově? Je ve slově. A mezi začátečníkama. Pět. Tak ti teď to odekryju, jo? Jo. Du, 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 du. Aj. Čekal jsem, že na začátečníci chcou vydělat. Jakože 3,5 je super cena. Jo, to hodně, ale tak je to bez vázání a bez show, jo. Jo. Já musím říct jenom tady do kamery, že jsme Decathlonu udělali už propagaci minimálně tak za 500 000 úplně zadarmo, takže kdyby Decathlon se chtěl s námi spojit a udělat něco společného, let's do it. Jo, na přežívačky, kdybyste chtěli reálně do lesa, tak jsme ready. Tak jo, chci kolo. Šefe, na kole jezdit umíš? Jo, na kole jezdit umím, vyber mi nějaký kolo. Toto, Kajo. 4. A kolik tam je rozmezí? 100, no. 100? Dobré. To by vybral? A jo, vlastně. Yeah. Tobě by se to hodilo. Tohle kolo je fakt nové. 4. Jajajaj. Ale jako, jsem byl už jsi hodně blízko, vole. Tak mám zakryto, tady tohleto kolo. Ty můžeš vidět ostatní ceny. 40? Ah, dobré. Ale podíval se na ostatní, že? Podle toho. Ne, to ty podle baterky. Zastavil nás tady pán z Decathlonu právě a říká, že kluci, co vy tady? A my úplně, no, my jsme tady jako na denní bázi, že tady docela necháváme dost peněz. A říkal právě, že nejdražší je tady to kolo. Škoda, že jsem ho viděl. Stojí 100 500 korun. A ten nejdražší produkt z Decathlonu. Každopádně máme fanoušky i mezi pracovníkama, takže Decathlon, prosím. Já vím, že teď nám říkal právě, že sponzorují jenom lidi na koních, sportovce. A teď my taky sportujeme už, hej. Takže pokud nejsi ještě Actin Challenge, tak podpoř Actin a pojď tam a cvičit. Let's go. Takže můžeme pokračovat. To byla taková jako kulturní suvka. Aj. No počkej, kam jdeš, šohaju. Když jsi takový sportovec, tak musíš sportovat i doma. To je jasná věc, jinak by se ten člověk jako nezlepšil. A tady je jako na sportování doma, na ježdění na kole. Takže pojď, zakrývám cenu. Rotopet takzvaný. Normální kolo na řetízkách. Takzvaný řetízkáč. Řetízkáč. A 10 třeba. 10? No, 10 tisíc podle mě. Aj. Tu.
OK, právě se nacházíme v sekci se skateboardama a jelikož jeho nejlepší kamarád aktuálně teďka je Kiv, tak bych chtěl jenom říct, že by měl uhádnout i cenu nějakého skateu tady, tak jdeme na to. Ajajajajajaj, počkej. Yes, první je. Tak si to vem. Kde dál? tady, ty jsi to boxovací věci, tak. Za tyhle, 7 kg. A já se můžu jít iba vysrať, lebo toto ne je normálně, on to zase uhádl. Tady, ne, 600. Aj. 600? Jo, 600. To nic, pole. Ne, že? Ne. Kdybych řekl 699, tak jo? Ne. Jo, to je stovku, ne? Ne, to je v tisícovce. A v tisíc, shit. Já jsem se lekl, kámo, já už jsem se viděl, vole, jak to, jak se jdu zamotat pod tak most. Tak chrániče na holoně. OK. Šefis, hej, můžeš. Co to je? Ale chrániče. Ale pro děcko. Nevím, ale byli tam jediný. 4 kila. Ty vole, 9 kila tam je. No, 900 pade. OK. Kadito, boxovací pytel. Tady jdeme? Jo. Yep. Dobrá, jsem 200 kila. Jo. Jenom pytel. 2900. 2900? Jo, kamaráde. Těsně vedle. Ale někam jsem tak blízko vždycky. Jako jo, no. Ale nejsi tam. Nejsem tam, ale jsem hodně blízko. Ale nejsi tam. Ale zase tam něco trefím, kamaráde. Když si čuchneš hamburgeru, hned jsem hračil zase. To ne, vole, ale furt ho máš před očima. Tak, ale nesmíš. nikdy nebude tvoje. Šefe. Ačkoliv už vypadáš líp, ale furt si hubená svině. Takže bys byl potřeboval bench, nebo minimálně bys potřeboval ve studiu, takže okay. Kolik? Tenhle. Račte jít blíž, pane. Doma mít bench, není to nádhera. Ukaž na materiál. Je to pravý kov? je, pane. Toto nie je plast, toto je kov. Kamo, to bude... Než řekneš cenu. Představ si, jak by bys měl doma bench. To bylo neskutečné. To by bylo parád. To by bylo šílel. Každý ráno bych se mnou dělal, já mám bench, já z toho hukám úplně. Tak hej, a teďka řekni cenu, až teď. Dvojku. Tak, jsi úplně vedle jak tady, ty jsi to vůbec nepředstavil. Co šada robiť? Tam je 50. problém, teď už jenom 10. Což máš jenom 10, ale máš zatím skate? Mám skate, ano. A víš, to můžeš? Pro těch 10 si můžeš zajít na skate. Spousta lidí to o Charlie neví, ale Charlie miluje jogu. Charlie je úplně oblíbený jogista, on fakt tohle má moc rád. Takže pojď jogista. Keď bych chtěl rád jogu, hej. Ale jakož to oblíbenec jogi, tak... Hej. Kája má druhý jméno Yogistis. A já bych chtěl, abys vybral nějakou karimatku. Počkej. A nekoukej na cenu. Já tě vidím, já tě sleduje. O, to je tvoje oblíbená barva. Tak. Kája má oblíbená barva. Teď je to bolí. Já už se snažím opravdu jako se sesekat na těch produktech, abych už neprodělal víc. Pojďme na běžící pásy. Tak ty jsou tady. Zastavil nás jeden pracující v Decathlonu a říká, Charlie se ptá, co je tady nejdražší? A říká, tohle kolo stojí 110 tisíc. A Charlie, tak to už jsme teda zjistili, kolik stojí. A potom říkal, že ještě běžecký pásy a že to stojí 20-30, to by mohlo být fajn. OK, to je přesně, co říkal týpek. Tohle je hodně mimo. A to taky. A tohle vypadá nejlíp. OK. Charlito, pojď to blíž. Zrecenzuj, co právě vidíš a ukaž nám tý dojmy. Tenhle? Je hezký. Ten bude stát raketu. Ten stojí 30, ten stojí 14, tohle bude middle side. No, možná. Nebo jsem to prohodil. A je to pítíčko? Jo, a napustit se ho musí sám. Jestli to je. Kamo 18. 18, říkáš, jo? Ty 18. Váháš. 18. Já se ptám na to. 18. 18. Opravdu 18. Au, to bolí. Au, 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 ale au. Kdybys uhádl, tak to bych tě nikdy mohl zaplatit. To bylo ochlup. To bylo ochlup. Ale víš, to je s tím burgem. Přivolníš, ale stále nejsi najezený. Já jsem tady ještě menší pásy, nechci třeba pás domů? Jak z Karkovy, jak chodí u toho, jo, co? Jo, tak to chci, kámo. Že? O z Karkovy, protože tohle je hodně jako hustý, co dělají. Pod pracovním stolem mají ten pás, oni pracují, že chodí, ale během toho prostě zpracují, že to je hustý. Hele, šefíku, já ti tentokrát zakryju obě dvě ceny těch strojů, abys nevěděl vůbec nic. Okay. Tak, to je tenhle docela hustý, no, ten bych chtěl. Dobrý, jo. A který teda mám hádat? Tady ten. 10. 10. Kamošu.
Ty jsi přivonila, skoro kousnula. To, jako pětistovka už je hodně, hodně blízko. Ty vole, ale... Jak ti buší srdce, co? Jo, jako už trošku se bojím, vole, víš co. Dobré, pokračujeme dělej. Máme to 12. produkt? To je 13. Jo, vlastně 13. máš produkt. Já bych chtěl stan. Tak jdem. Velký stan, obrovský stan. Jak mi měla Hermiona, more, ve Harryho Potterovi. Pane, nemáte náhodou problém se zády? To ne, ale mám problém s plotínkou. A jo, tak... Tak tady mám pro vás troubu. Jako plotínku, kápeš. Každopádně, pokud máte problémy s plotínkou, tak vám pomůže tenhle ten produkt. Počkat, já vám ho ukážu. Marešek, to nefunguje. Vyzkoušej si něco, co je vybité. Tady, omatej si to jenom. Přichovádnou cenu. A není to fan. A máš telefon. Ty vole, Martin, já zkusím víc. Počkej, mám si nadat na záda? Co v pohodě, ne? Ale to je v pohodě, jo, to je ale nechci. Nechci. Jak by to chtěl brdat, že to je. Takže Čany budeme najít stan. Čany bude za zvuku rodina, a.k.a. samozřejmě narodní dítě. A tím pádem bych mu dal family nějaký stan. OK, já mu dám tenhle. Tenhle mám i já doma. Je to takový ten rozkládací, jsem rozkládací, že ho vyhodíte. A trošku jiný vzduchnete, ono se mnou postaví, což je tohleto. Já se mu takhle obrátím. Šefíku. Aha. Tady ten samorozkládací stan, je to pro 4 lidi. Kolik? Většinou je to pro 2. 4 tisíce. Tak. Já jsem ti trošku lhal, je to pro 2 lidi. To nemůžeš dělat. Ale já to zde řeknu nikde. A je to... Podvodíček. Podrazáček. Podvodíček. Tak pojď, počkej. Lebo si rodinný tip, tak tady je family pack. Tohle už je oficiálně pro 5,2 člověka. 5. 5? To jsme se tam podělali teďka. Co bys chtěl? Tam ten žlutý nebo zelený spacák. Nebo to je jedno vlastně, který asi mi to je. Tak tam pořádně nekoukej, vole, ty to uvidíš a já, vole, já se potom tady zbankrotuju. Tak jo. Jdeme vybrat teda stan pro Charlieho. Reálně nějaký teplej. A Charlie to, můžeš. Nesmíš koukat na ty ostatní ceny. Ty jsi to viděl? Neviděl. Tak nebudu. Na sever si to. Nejdej to. Dobre, já jsem ho pojebal, pojebal mě, je to fér. Draka chci. Tak chci draka. Jo, vole, chci draka, vole. A pro začátečníky? Začátečníci draky, jo? Nebo ne, chci, kámo, vůbec to největší. Jako rogalo. To je úplně, ne, ty si mluvili to. Rogalo, týpek chce. Tady ten. Ten největší. To není největší, je? Je. Jsi motýlka, vole. 600. Dobře, dobře, to stojí všechno. Tady máš draka, vole. No. To je říkám, ale jdu jak šerif, vole. Tak jdeš na skateu, vole, bude v ruce mít spacáka. Aby vytáhl drak. Chceš paddleboard? Jo, tak dáme paddleboard, prdele. 300 stý? To mám ještě docela šanci, vole. No. Tak já chci hrát 4x. To se neřekl pravidlo, jak to se můžem. Jako to můžem, no. Tak. Tohle cena, tady tohle, to je vlastně kajak, kámo, tohle je kajak. Je to kajak. Tohle už není, vole, paddleboard. To říkal, že kajak. Hádáme teda 4x. Ty chceš 4x hádat? Ty jsi dement. No, pojď. Aha. 6. Ne. 5. Těsně, ale ne. 4600. Ne. A víš nebo míň? To ti nemůžu říct. 4. Ah. Jsi řekl těsně, to nebylo, vole. To byl takzvaný chytáček. To nevadí, ale mám dost věcí, jsem spokojený. Ty vole, ale to jsi docela jako, že vystřílel. Jako docela nízký ceny, no. No, já jsem si právě říkal, vole. A zmátl jsem tě tím, když jsem řekl těsně. Tak je nafukovací více, takže jsem očekal toho, že to stalo dosti. Ty vole, je dobré, že? To je fakt stejné. Škoda, že jsi to nemohla. To co se dá dělat, bohužel. To jsem musel výkovat za ten no, protože já teď už víš cenu, to už neplatí. Ale jestli chceš bonusový kolo, za to, že uděláš to, backflip na, na skateu, tak ti ho dám. Já nevím, jak jsi zvládneš backflip na skateu? To ne. Právě. Možná jo, rozčískal bych se tady. Nikdo nedí něco. Ne, já si tady zlovím něco. Je, to. To nadělej. Tu pánev, teda pánev. Plotinku. Plotinku. Jdem ti zaplatit, šéfe? Tak jo. A my jsme. Tak jsem venku z Decathlonu.
Nakoupil jsem si draka, Kate a spacák, který je extrémně dobrý. Děkuju moc, Albu, že jsi mi to koupil. Jo, nekoupil si to, já jsem mu to koupil. Nebylo to tak drahý, jak v obchodu s teniskama, každopádně děkuju moc, že jste sledovali tohle video. Dole máte červený tlačítko a zvoneček, dej tam like, pokud tě baví tahle série. Máš tam i Hero Hero, vychází tam náš vlastní podcast, vydá o týden dřív a je tam momentálně soutěž o tenisky, takže pokud nejsi Hero Hero člen, tak dole máš odkaz na Hero Hero. My děkujeme všem Hero Hero členům, co tady teďka vidíte, a uvidíme se u dalšího videa. Díky a Serem vůz! Serem vůz!